To nepochopíš, zedník dělá elektroměrák. Tady je to v betonu. Tady je přívod, normálně kábel, to uvidíte. Tady vidíte ten kábel vzadu, ten černý, co se teďka pohnul. Tak to je HDOčko a tady vede do zdi. Takže nazdár. Tady je vidět, že ten keš tam je, já mám na Rex. No jo, ale tady kucí z Brna v Milwaukee. Stejná práce za 4x tolik peněz. Nic, dobrý. Pozdrav diváky. Pracuj a nenatáčej. Počkej, ty jsi mi podal, ty máš Milwaukee a podal jsi mi kleště z Lidlu. Tam mají nejlepší nářadí. A že má kufr Milwaukee. Taková firma. Udělej si reklamu. Vidíš, nestojí o reklamu. Kdybyste chtěli fotovoltaiku v Brně, tak tam ten pán vám to přijde vysekat. Flanders, no. Vám to přijde vysekat a zapojit Parkside koštěm. To nejlepší. A Knipex tohle jsou, ne? Nebo to jsou Knipex z Číny? Co to je? Vyha. O, má vyhu. Čumte na to, ty vole, creeper zednický. Normálně zazděný káble. Pražáci debilní. Zakázat by je měli postavit kolem nich plot, jak v Simpsonových, dali tu kouli na to město. Ať se udusej v těch smradech z těch spalovacích aut tam. To bude zase komentář k videu. Doufám, že vás tady potěším tímto krásným videem. Co s tím, hele? To je zeleno-žlutej. Hlavně, že tady má, jo, kripl. Hlavně, že tady má tyhle ty barvy, který na to má správně použít a použije zeleno-žlutej. Jo, já jsem se dozvěděl u videa, že vůbec to neumím. Tak to nedělám samozřejmě. Uj, takhle to dneska nestihneme. Dělej, zapojuj. Už to máš hotový. A kolik mi za to dáš? Za co, když jsi nic neudělal? No za tu úpravu elektroměráku. 35 tisíc, nejlepší nabídka byl Schlieger 50 tisíc. Celý přesekat. 35? Ne, 50. Bez DPH. To bude asi z DPH. A jo. Já budu levnější, já ti to udělám za bura. Bura to je 500? Ne, to je 5 tisíc. Pakryš. Ale ty jsi přines vlastní materiál. Bura v Moravě je to 500. Aha. No jo, tak vy jste chudší kraj, vy máte Milwaukee. Už chápu, jak jsi mohl dovolit Milwaukee. Ty řekl, že to stojí bůrat. A ty jsi mu dal 5 kilo. Víc důchodců, který může pokrádat. Jo. Na NZU Light? Ano, přesně tak. No to je pravda. Volal ti ten pán s tou getinou vyhořelou za 12,5 tisíce? Ano. A co s ním udělal? Jedna spolehlivá firma z Brna, jim ho nechce vyreklamovat. No, nechce, no. 81 problémů s klimatizací. Takže jsme to vyřešili tak, že se to vyreklamuje přímo přes velkosklad. To můžeš říkat do videa? Můžeš! Proč ne? Od dodavatele. Ano. Obešel si instalační firmu prostě. Tak oni mají záruku na to, na komponenty, takže... No jasně no. Takže tady máte Energo Impact, až se vám to rozbije. Nikdo neví, která firma to je, nejmenovali jsme ji. Přesně tak. Nicméně velkosklad typa se k tomu postavil pěkně a vyreklamuje to, takže podal. Takže zákazník ušetří 12,5 tisíce korun za výměnu střídače Getty. Ano, a 1800, a 1800 za výjezd, za hodinu plus 650 korun výjezd. Ne, opravdu 10... byla dražší pomalu jak celá instalace. Ano. Něco dělám špatně, musím se inspirovat. Ne, právě, že to děláš stejně, že jo, piješ kafe, nic neděláš, proto je to tak drahý. A budeš natáčet ještě dlouho, takhle to neuděláš. Můžu natočit jenom 3 minuty už, a pak se mi smaže záznam. Takhle to dneska neuděláš. Tak já jdu dělat. Leží, to mi neuvěříte, já jsem tady od voka vyvrtal díru, jo. Ale. Jo, trošku to posunem. A je úplně na středu, od voka. Jen tak jsem to tady prostě vyvrtal. To má Parkside kotouček. To se dělá nějaký kripo. Tady ve zdi je zazděnej kabel. Který končí tady. A jak to mám kusat sem? To je krása, co? Tyhle, tady podívejte. Kop. On to tam dal a zazdil. Takže já to nemůžu vytáhnout, že jo, teďka, když jsem z toho povolil ty šroubky. Je tam zazděný celý.
Po dlouhé odborné práci, tady uhlopříčně mě napadlo, že to natáhnem, takže to povede tady. A hele, někam to tam kouká. Tak uvidíme. Hele, tady už to vede. Takže to tam dáme. A tady úplně vidíte, jaký kripl to dělal. Komunistický zmrt, který prostě ty vole 50 let to dělá úplně stejně na pít. Protože ho to naučňáku naučili. Tady natáhl zbytečně nějakou desítku, skurvenou, tady nemá co dělat, protože ten elektrum je vydrátovaný už tady takhle. To měl být zapojený sem, že jo? Tady je zapojená, no, tak to musím nějak dostat. Víc kabelů nemáme, už víc nám nedá situace. Ale to tam, já to tam nějak dám, no. Tady samozřejmě ten dole je taky krátkej a tam je úplně pesní díra. Počkej, tady ním. Vidíte tu díru do těch nožovek? Tam padá ta hlína, co se tady tvoří a všechno. To je úplně skvělý, až to bude nějaký česák odvírat. To prostě nepochopíš, proč do toho... Jo, a tady vyhudlají díru prostě. Je to úplně oblitý betónem. No to. To je nadrátováno, tady zapojeno. Hrozný. Tady vole nataženo uhlopříčně. Krásně to vyšlo takhle. No, a akorát jsem se u toho navstekal, to bude fakturka. Tady můžete vidět krásně. Ahoj, tady. To je úplně nádherný tady. 0% připravený, úplně krásně. Tady to i s rezervama je to tam vevnitř. No, a takhle to bylo původně. 100% se vsadím, že tady byly takovýhle bílý svorky, místo toho měl vypínač, protože tyhle rozvaječe tak chodí, nebo aspoň u nás jsou takhle jako se svorkama. Kripl to ukrát, všechno tam naprasil. Tady je zapojený. Utažený, to jsem zkontroloval, že je to utažený. A je to. Nice. Ale já jsem nechtěl říct něco jiného. Ale už nevím co. Bezpečnost práce. Ale Brno je bezpečnost práce. Tady, ať lidi vidějí, co dokáže Brňák. A tím jsem skončil. To je taky chlapi, tady je, to jsou skvělá, co tady mají to ošení. No, taký blbý nápady. A já jsem od rána neměl slivovicu, takže já to nezvám si, nemám si. Víte, to bylo lepší hrvou, ne? Takhle to tam, naproti sobě počíte. On by pak neměl tu show na to natáčení. Já vylezu vedle vás a propadnem se oba. Jo. No, tak, a už jenom 4 bedínky. Počkej, nebo 4 baterky? Jo. A co je to odnos? Pane Energo Impact, co nám na to řeknete? Už nic, jak to? Tu baterky. Ano. Tu stěrky. Je, co to tady je? To je přesně dle návodu připevněný střídač na... 4 šrouby. Přesně tak. Jo, dobře. A vedle bezdrátová zásuvka. Jo. Na dvou vidličku, jenom na to, na holicí stroj to tam. A proč je to také teď ty 4? To musíš vysvětlit, divákoj. To si pan domácí přijal sám. Aha, jo, chápu. Podle návodu. On se ho otočil takhle. Že ten návod místo takhle, ano. Či to takhle? Ano. Ježišmer, to je německy. Zvedáš na něj pravačku? Hybrid V... co? Hezké, co tady budeme dělat? Budeme na večeři. Jo, tak jo. Pan Berádek mi vždycky pozve na oběd. No, tak jsme nestihli. To je hezký. Takový sváteční den. A kdo zapnul jako tu baterku vrchní? Při přenosu. To zapínáš ty, každá druhá byla zapla. Jo? Ne. Co pak to děláš? Já myslím, že chceš pochválit pana Beránka, jak dodává k tomu šablonu vrtací. Ta šablona je vrtací a taky tyto skvělé konektory oceňují. Ty zahodím při instalaci. To nezapojím do nich. Podobný plán. Tyhle by měli stačit, ne? Jo. No, to je profesionální. No právě, že tuškou to moc neoznačí. Právě nejde. Ne, nejde. Protože pan Beránek, víš, kolik jich nainstaloval? 3. Fakt? Já myslím, že žádnej. Pan Beránek? No. Tak možná říkal 3, tak jak machroval. Je. Yeah. Teď je to celý rozbitý. Chceš to podržet a ty si to označíš. Tak uděláme jednu díru. Hele, chytneme... Tam musíme dát možninky, ale... No, říkám, uděláme jednu díru a pak uděláme ty ostatní. Ale roz do videa, dobrý.
To, nejlepší je, že se to dá srovnat na těch distančkách. Hele, uděláme jednu díru. Hej, tam je bej! Podívej, jak jsem podrbal tu zeď. Uděláme jednu díru. No, no, protože teď jsem zapnul natáčení, víš? Ano, protože důležitý, pokud chcete tyto moždínky šroubovat, tak je půjčit si od Milana šroubovák a trošičku tu dírku rozšířit. No to pak jde líp. Víš, že ten šroubovák mi daroval fanoušek Lord Midway z Brna a Ježiš, velmi si jich vážím. Ten bydlí nějak poměrně dost blízko mě, že? Velmi blízko. Bacha, aby nepřijel na návštěvu. No a dívej, jak to hned... Tak je křivě, jo? Ano, ano. To je křivě šroubovák z Brna. Spadla ti... Vrtačka, viď? Na Rex. Tady kope do Rexu. Ale to je do terénu, takže to nevadí. Jo, to je army. Tak. Co jim řekneš? Nic. Já myslím, že si uděláš reklamu. Tak fotovoltaiky ne, tady u Energo Impact, ale u pana Beránka. Tak. Dobré. Sám si říkáš, že chceš reklamní video na Energo Impact natočit? Ne, to jsem neříkal, já jsem říkal, že jdeš udělat panu Beránku. Že? Jo. No. Pracuj. Ty jsi říkal, kdy natočíme něco s Energo Impact, a pak jsi viděl video, co jsem natočil u Beránka určitě. Přesně takhle jsem ti to říkal. Takhle přesně. To je přesně plánu. Jo, tak takhle mě to přesně vypadá to takhle, když to instaluju. Protože ty instanční podložky jsou samozřejmě naprosto super. No jo, jak to chceš udělat líp? Ne, je to dobrý, akorát by tam mohli držet. Můžeš se mnou montovat Getinu, to by to děláš rád? Já si potřebuji ještě jednou zbavit, takže kdyby někdo chtěl kolem Brna skvělý střídač moře v teplé vody, tak ještě dvě mám za my máme čtyři Getiny. Jo. Dodáme levně střídač Getty se slevou. Ale mě ho nekoupíte. To je krásně silný šroubovák. On je hlavně vybitej krásně. A proč ho nenabiješ? V Brně nemáte elektriku? Oni k tomu nedali nabíječku, tak já si myslím, že to je jedno použití. Takže už ho prosím tě vyhoď. To je Cčko, fuj. To nemám. Teda mám vlastně. Do času možná. Pane Šebrle, jak vám demontáž těch vašich 5x10? Výborný. Jo? Hmm. No jsem říkal, dej si tam cisi? Ne. Mně se stýská po 16. Jo, bych taky chtěl 16. No. A spíš něco staršího. Jsi tak taková 24. 16 už se dá. 10 ještě málo tady právě. Jo. Hezké, tady je to už hotový, tady ovce visí, to jsem dělal já. Tady je záznam pro pana Beránka, tady ten si černý vole krámy, když to tady může tak hezky zapojit. To bečí? No, nebečí, no, já nevím, to prostě on tam dává takovýhle zbytečnosti nahoře, ale já jsem to tady IP utěsnil. No a IP, IP hodně. 103 aspoň. Tady jsem dal také stahovačku, aby ty kámen nervaly tady cívačku a tady kondíček. Je, tady se posunula ta smršťovačka. Měl by říct brigádníkům, že mají používat menší průměry, nebo lepidlo. Tak, já to zafouknu, ještě zkusím tou horkou nůžkou. Budeme tam dávat ten vývod? No asi jo, asi o tom fikrém. A máš ho asi? Asi mám cisi. Ty budeš dávat cisi, tuhle. Ne. Já mi to dáme v cikině. Ty tady mi takový milovník cikiny najednou tady vyplýtvá cisinu, ne? Zbláznil, ne? Zbytečný, že? No úplně. Já zkusím proto. 5x16 mám do nic.